Zbavili jsme se závislosti na východním trhu s plynem. Co když se závislosti bude chtít zbavit RF? Hezkou neděli všem ve spolek. Zdraví vás Vladimír Franta na Blesku. Po celá desetiletí byl budován systém produktovodu, jenž během prakticky chvíle vzal za své. Odřízli jsme se tedy od východního plynu, tvrdí nám média hlavního proudu. Nuže tak jest, když se na to podíváme bez emocí, znamená to pro nás v první řadě úsporný životní styl ve znamení deindustrializace. Vysoký standard Evropy byl dán levnou surovinou, kdy se starému kontinentu zvanému Evropa vyplatilo průmyslově vyrábět. Našli jsme náhradu, ale není to levně. Dotud vám jistě nezděluji novinky. Ovšem, každý problém lze nahlížet ze dvou stran. Zkusme si představit, že se vyvíjejí technologie ty, které jednou představí malé, velkokapacitní elektrické akumulátory, že používat levný elektromobil bude hotovou básní. Současně s tím se může stát, že fenomenálního pokroku dosáhnou nízkoemisní spalovací motory a že bude poté záležet na tom, kdo na co bude mít jaký monopol, co v konečném součtu ovlivní podobu dopravy příštích desetiletí, jako roli v tom bude hrát budoucí politika. Není vyloučeno, že se objeví úplně jiné technologie, o nichž jsme zatím nic neslyšeli, a které posunou spalovací motory i elektromobily do muzea. Nebo si představme, že se ukáže pravost Murphyho pravidla, že rozvrtávat běžící systém znamená koledovat si o dysfunkci takového systému a není pak zřejmé, kdy dojde k nápravě. Čili máme ve hře několik možností, mezi nimi ta, že plyn, ropu, prostě fosilní paliva budeme ještě potřebovat. Vždyť si vezměme, že z ropy se dělají vlastně i koberce a zde by se dalo pokračovat širokou nomenklaturou výrobků. Teď to podstatné. Ukáže-li se, že plyn a ropa ještě dlouhou dobu budou klíčovými surovinami, že se po různých politických kotrmelcích stabilizuje situace na východě, je logické se ptát, zda RF bude mít ještě vůbec zájem dodávat západním směrem. Co když deindustrializace a přesunutí výroby do Ameriky povedou k tomu, že se už neobnoví spotřební kapacita Evropy, že se zdejší trh smrští a stane se prostě jako takový nezajímavý pro některé dodavatele. Amerika vyváží do celého světa, spotřeba Indie s Čínou jistě poroste. Pokud by se pro RF za předpokladu, že o to bude v budoucnu stát, měnila například Čína stát jediným velkoodběratelem, není to nakonec sen řady producentů mít jisté a stabilní odbytiště? Možná je ale i to, že se celosvětově prosadí právě úplně nové technologie a celá tato úvaha již nyní patří do vitríny muzea. Ale zkrátka mě to tak dneska v neděli napadlo, tak jsem přemýšlel nahlas. Díky za pozornost, přeji vám hezkou neděli, byl s vámi váš Vladimír Franta. Thank you.